Vítejte při sledování toho nejlepšího z českého šampionátu Octavia Cup. Druhý podnik hostil moderní okruh Formule 1, rakouský Red Bull Ring. Tak to vypadá podoba kalendáře letošní sezóny 2018 se 7 závodními víkendy. Odstartovalo se na autodromu v Mostě a pokračovalo v Rakousku. V polovině června zavítají jezdci do polské Poznaně. Na řadu přijde také Lausitzring, Slovakia Ring, opět Most a Nürburgring. A jak to tedy vypadalo během první zastávky letošního roku v Mostě? Na severočeském okruhu se koncem dubna nejvíce dařilo Tomášovi Pekařovi. Za volantem oranžové Octavie stáje Carpec Service. Mělnický závodník vyhrál oba závody a připsal si jako bonus ještě další 3 body za pole position a 2 nejrychlejší kola. Za Pekařem pokaždé dokončil Michal Matějovský v barvách Fulín Race Academy. O poslední stupínek vítězů bojoval v obou jízdách Petr Fulín junior. Ten se soubojů pod Hněvínským vrchem rozhodně nebál. V sobotu skončil 4., když si pro bronz dojel Matouš Kubů z Joe Speed Autosport, ale v neděli už si Fulín pro 3. pozici zaslouženě dojel. Dvakrát 5. skončil v Mostě Michal Petrů ve voze týmu Action Racing Mania. A tak to vypadalo průběžné pořadí po 2 úvodních mosteckých jízdách. Po zlatém dublu vedl šampionát Tomáš Pekař. O 9 bodů zpátky byl druhý Michal Matějovský. 3. pozice patřila Petrovi Fulínovi juniorovi. Jehož bodové konto se shodovalo s Matoušem Kubů. Elitní 5. kompletoval Michal Petrů. A nejúspěšnější jezdci nechyběli na startovním roštu ani v Rakousku. Kdo by se měl poprat o vítězství, to hodnotil druhý muž průběžného pořadí, Michal Matějovský. To můžeme jakoby srovnat i po letech času, jak jsme se tam skádali pěkně. Takže Tomáš Pekář, Matouš Kubů, Peťa junior, Fulínu. Takže jako tam pár kluků je, jo. Takže to určitě to bylo vidět i v tom Mostě, jak jsme tam pěkně spolu závodili. Takže si myslím, že ta konkurence bude podobná. Potom teda ještě bych tam určitě přidal Janisie Karklise, ten taky se docela teďka ukázal v tom volném tréninku. Takže to bude to zajímavý, bude to zajímavý. Mám stejný cíle, jako jsem měl na první víkend v Mostě. Samozřejmě bych rád vyhrál, ale ne, vždycky se to podaří, v Mostě se to nepodařilo. Rád bych se tady tomu přiblížil a samozřejmě budu spokojený, když se mi podaří být na bedně, ale je to tady vyrovnaný, jako ty časy po těch volných trénincích včera nasvědčují tomu, že to budou hezký závody. Je tam v podstatě, já nevím, 8 lidí, nebo skoro 8 lidí ve vteřině, což si myslím, že bude hezký a vypadá to pěkně a těším se na to. Jak se piloti cítili připraveni na Red Bull Ring a co vůbec říkají na moderní trať ve Štýrsku? Tak mně se to páči velmi dobré, pěkné to tu je, trať je krásná. Lúbi sa mi všetko, včera sme tu mali jeden tréning, ktorý som v podstate si vyskúšal auto, dneska sme nastavili auto úplne inak. Do kvalifikácie chceme vyskúšať nejaké nové veci a skúsiť nejaký lepší čas, jak sme mali včera. Všechno sa to učíme, to pre mňa nový, sú to obrovský zážitky, presne jak říkáte, jezdí tady Formule 1, jdou tady vidieť strašne peníze od Red Bullu, zázemí je naprosto neuvěřitelný, krásná trať, takže sú to obrovský zážitky, samozrejme taky veľký nervy. Protože v podstatě pořád nevím ještě, co mě pořádně čeká, ale je to tady krásný. Je to úžasná trať. Jsem tu poprvé a moc jízdu užívám. Vůz nám funguje dobře, mám z toho radost. Nejspíše nás čekají proměnlivé podmínky v kvalifikaci, ale na to si ještě budeme muset počkat. Do víkendu v Rakousku zasáhly také nové tváře. V barvách týmu Pfister Racing se představil Björn Dietrich na místo Wolfganga Kriegla. Auto je úžasné a za jeho skvělou přípravu musím poděkovat svému týmu. Odvedli skvělou práci, auto je perfektní v každé zatáčce. Octavii opravdu miluji a doufám, že v ní ještě dostanu mnoho příležitostí, abych se svezl. Debit prožili také Radek Bareš, Viktor Sabo nebo nadějný teprve 18-letý závodník Tomáš Korený. Tak určitě já se těším, je to pro mě určitě velká zkušenost vlastně v velké konkurenci, tady spousta ostřelných závodníků. Já jsem měl docela málo kilometrů s autem, takže pořád se učíme, zlepšujeme a uvidím, doufám, co nejlepší výsledek. Tak určitě auto je to zajímavé, já to mám ještě o to pestřejší, že to střídám s LMP3, což je opravdu rozdíl den a noc, prostě to auto se chová úplně jinak, takže je to pro mě hodně náročné, ale užívám si to. Auto se mi líbí, má to docela pěkný výkon, myslím si, že je to svižné a budou to pěkné závody.
Kvalifikace do prvního závodu se nejvíce povedla královéhradeckému závodníkovi Michalovi Matějovskému z týmu Fulín Race Academy, který až v posledním kvalifikačním kole přeskočil do té doby vedoucího stájového kolegu Petra Fulína juniora, a to o pouhých 66 tisícin vteřiny. Jen dvě desetiny za Matějovským skončil na třetím místě lídr průběžné tabulky Tomáš Pekař v barvách Carpec Service. Přední pozice startovního roštu tak nesly stejná jména jako do prvního závodu v Mostě. Matějovský s Pekařem si však vyměnili první a třetí místo. První šestice jezdců se svými nejlepšími časy vešla do rozdílu jedné vteřiny. Za Pekařem skončili Matouš Kubů, Jonas Karklis a Tomáš Korený. Na sedmé pozici dokončil boje proti chronometru německý závodník Björn Dietrich, následovaný Radkem Barešem a Martinem Machalou. První desítku uzavřel se ztrátou necelých 3 vteřin Petr Čížek. Těsně za ním zakončil kvalifikaci slovenský jezdec Bohuš Šesták. O další vteřinu pak zaostal polský jezdec Macej Laškevič. Výsledky kvalifikace uzavřela jediná žena ve startovním poli, Tereza Zajíčková. Pojďme si prohlédnout podobu startovního roštu do prvního závodu v grafické podobě. První jízda víkendu nabídla plno napínavých soubojů, neustálé změny pořadí, kolize a drama do samotného konce. Zkrátka všechny ingredience, které jsou potřeba k atraktivnímu závodění. Tak já bych řekl, projet tou první zatáčkou bude asi jako nejzásadnější. Já už jsem říkal, že ta druhá pozice není úplně nejlepší tady na ten start, nebo vůbec celkově jakoby venek. Takže projet nějak tu první zatáčku a nestratit moc. Tak malinko ta klapka prostě na očích tam je, tak snad se mi to podaří se udržet na úzdě a neskouset tam všechny předjet. Michal Matějovský a Petr Fulín junior odstartovali z první řady bez problémů. Zatímco ale Matějovský zvládl i první zatáčku bez problémů, Fulín mladší vyjel daleko do vyasfaltované únikové zóny a propadl se na třetí pozici, až za Matouše Kubu, který zase překonal oranžovou Octavii Tomáše Pekaře. Fulín se však nehodlal vzdát. Ve druhé zatáčce Rémus se vnitřkem dostal zpátky na druhé místo. Pořadí elitní pětky se tedy v prvním kole sformovalo do následující podoby. Matějovský, Fulín, Kubů, Pekař a Korený. Pořadatelé nakonec vyhlásili první závod jako mokrý. Všichni jezdci v poli přesto obuli pneumatiky do suchých podmínek a doufali, že déšť nakonec nepřijde. Prognózy se naplnily jen z části. Pršet sice začalo, ale jen ve střední, technické části okruhu. A možná právě kvůli horšícím se podmínkám chyboval Matouš Kubů a propadl se pořadím. Jeho divoký návrat na trať a následně další vyjetí do štěrku sledoval Pekař. Ani Tomáš Pekař však neprožil zrovna poklidný závod. V první zatáčce pátého kola došlo mezi ním a Radkem Barešem k tvrdému kontaktu, který jej poslal mimo trať a o dvě pozice dolů. Problémů Pekaře využili Tomáš Korený s Björnem Dietrichem. Radek Bareš prožíval na Red Bull Ringu svou letošní premiéru v Octavia Cupu. Po osmém místě v kvalifikaci se 4 kola držel na třetí pozici a zajel také druhý nejrychlejší čas závodu. Jenže na třetí příčku se podle pořadatele závodu nedostal férovým způsobem a za způsobení zmiňované kolize byl penalizován průjezdem boxy. Protože trest během dalších kol nerespektoval, byl následně diskvalifikován. Tak mě to hodně bavilo na začátku, to je, než jsem trefil Tomáše Pekaře. To byla taková nešťastná rána, kdy on vlastně si přibrzdil místě, kdy jsem to už nečekal, že bude brzdit, a abych se mu vůbec vyhnul, tak jsem to strhnul na vnitřek. Tomáš to taky bere jako závodní incident, takže myslím si, že dneska večer to vyřešíme nějakou dobrou lahvičkou a zůstáváme s dobrými přáteli. Osmé kolo znamenalo konec pro Tomáše Koreného, který se při svém debitu jinak pohyboval mezi 4. a 6. místem. Výborný výkon však zkazil defekt pneumatiky. Smolný závěr první jízdy zaznamenal také Matouš Kubů. Pilot stáje Joe Speed Autosport se ještě během předposledního kola držel na 4. místě, ale v nájezdu do posledního okruhu se v první zatáčce srazil s Tomášem Pekařem, který ho předjížděl.
Kubu dostal ránu do prostoru pravého předního kola a to se za několik málo okamžiků na jeho Octavii podepsalo. Kubu zpomalil a propadl se až na 10. místo. Bylo to hodně těsný a i zrcátkama jsme si zdrnkli o sebe. Já jsem měl trošku horší výjezd než Tomáš, takže měl mě vedle sebe a vzadu jsme si to trošku rozdali do první zatáčky a bylo to pěkný. Potíže Matouše Kubu znamenaly příležitost pro další jezdce. V posledním kole si tak Jonas Karklis polepšil ze 7. na 5. místo. Litevský jezdec za sebou nechal Poláka Macie Laškeviče, který se na 6. příčku dostal z 9. Martin Machala se většinu závodu držel na 8. pozici a do cíle dojel jako 7. Na 8. místě protěl cílovou pásku Bohuš Šesták, který během závodu postupně vylepšoval svou 11. pozici z kvalifikace. 9. příčku obsadil Petr Čížek a první 10. uzavřel již zmíněný Matouš Kubů. Další nováček Octavia Cupu Viktor Sabo, jenž neabsolvoval kvalifikaci a startoval tak z posledního místa, vystoupal na finální 11. příčku. 12. pozice patřila Tereze Zajíčkové. Jak to ale dopadlo na prvních 4 příčkách a v souboji o stupně vítězů? Tam byla situace úplně nejdramatičtější. 3. místo, a tedy poslední pozici na bedně, sebral Tomáši Pekařovi v 10. kole ze 13. německý závodník Björn Dietrich z týmu Pfister Racing. Na první účast v Octavia Cupu to tak nebyl vůbec špatný výkon. Parádní výsledek, vůbec jsem takový neočekával. Naprosto neuvěřitelná záležitost, byl to šílený závod. Souboj s Tomášem Pekařem byl úžasný, bojovali jsme kolo na kolo. Byl to těžký, ale férový souboj a moc jsem si ho užíval. Měl jsem ale taky štěstí, protože on jednou probrzdil a tak jsem se před něho dostal. Tak bylo to takový nahoru dolů, ten dnešní závod byl opravdu jako hodně divoký. Vždycky jsem si to závodil, ale přišlo mi, že mi trošku auto hůř jede než včera nebo vůči ostatním, že když někdo byl za mnou, tak mě v podstatě hrozně doháněl a když já jsem měl za někým, tak ty auta před mnou trošku poodjížděly, takže malinko jsem cítil, že tam je nějaký problém. Ale každopádně jsem se vždycky zazávodil, bylo to občas teda nebezpečný, byly tam takový kontakty, ale to k tomu kapovnímu závodění patří, takže vlastně nakonec to hodnotím docela pozitivně, že auto mám celý a zazávodil jsem si. Na čele to vypadalo, že si pro vítězství dojede Michal Matějovský. Předposlední kolo však rozhodlo o opaku. Tímto úspěšným předjížděcím manévrem se dostal na první pozici Petr Fulín junior a mohl se tak radovat z dlouho očekávaného prvního vítězství. Nevyšlo to na poprvý a pořád jsem nevěděl, jestli to udržím. Vlastně jsem si myslím víc koukal do zrcátek, než dopředu na tu trať. A pak byl konec, já jsem to vůbec nevěděl, že to je poslední kolo, takže musím říct, že jsem byl strašně šťastný, že mával tou cílovou vlajkou, protože to byly hrozný nervy. Takže tak, jako auto fungovalo super, vyhovovalo mi to, bylo to krásný a strašně jsem si to užil. Michal Matějovský tedy druhým místem navázal na 2 předchozí stříbra z mosteckého autodromu. Občas jsme se předjeli, já jsem vás předjel zpátky, Petr mě předjel, bylo to super, ale Petr mě malinko navrch v tom prvním sektoru, kde dá si, že to bylo rozhodující, kde mě potom teda předjel a bylo to jo. Potom jsme se, dá se říct, už drželi tak někde vedle sebe, nedělali jsme blbosti a snažili jsme se prostě dojet do toho závodu na krásném prvním druhém místě. Jo. Takže já jsem fakt spokojený, závod úžasný a těším se na zítra. A zde jsou výsledky prvního závodu z rakouského Red Bull Ringu v grafické podobě. Prvního vítězství se dočkal po houževnatém souboji s Michalem Matějovským Petr Fulín junior. Naopak Matějovský dojel po třetí v řadě druhý. Björn Dietrich přetavil premiéru v Octavia Cupu v bronzovou pozici. Tomáš Pekař nenavázal na 2 zlata z mostu a ve štýrské sobotní jízdě plné zvratů dokončil až jako 4. Elitní 5 doplnil Litevec Jonas Karklis. Bodovali také Laškevič, Machala, Šesták, Čížek a 10. Matouš Kubů. Bod navíc za nejrychlejší kolo závodu si ke svému kontu připsal Michal Matějovský. Nedělní ráno bylo na okruhu u města Špilberg deštivé a přestože během závodu již téměř nepršelo, trať vydržela po celých 20 minut ostrého klání mokrá. Všichni piloti bez výjimky proto zvolili pneumatiky se vzorkem. Los rozhodl, že do nedělního druhého závodu dojde k obrácení pořadí prvních 8 jezdců z cíle první jízdy. Tak hádám, to nedopadne jak minulý rok, že jsem se hned v prvej zákrutě
dostal šmík a pojedeme dneska opatrnejšie troška. Pole position tedy připadla Bohuši Šestákovi. První řadu doplnil Martin Machala, motoristický novinář, který letos nastoupil do první sezóny v Octavia Cupu a hned před sebou měl velkou výzvu v podobě druhé příčky na roštu. Za nimi se seřadili dvojce ve složení Laškevič Karklis, Pekař Dietrich a Matějovský Fulín. Za nimi už pořadí korespondovalo s výsledky prvního závodu. Šestákovi po rozsvícení zelených světel nevyšel letní start zcela ideálně, a tak se okamžitě na jeho úroveň dostal Machala v šedé Octavii. Start jako z říše snů ale předvedl Pekař z pátého místa. Ještě na startovní a cílové rovince se dostal prakticky na úroveň vedoucí dvojce. Skvostné dílo dokonal Pekař na brzdách do první zatáčky. Na brzdový pedál totiž šlápl o poznání později a převzal vedení. Na úspěšný manévr oranžové Octavie se můžeme podívat ještě jednou pohledem sedmého Michala Matějovského. Machala vyjíždí mimo trať, ale zůstává druhý. Šesták se propadá na třetí pozici a Matějovský se posunul na čtvrtou příčku, protože po startu objel Laškeviče, Karklise a Dietricha. Matějovskému stačily jen tři zatáčky k tomu, aby se propracoval na druhou pozici za Pekaře, protože Šesták začal z pole position náhle zpomalovat a Machala mu podlehl právě ve třetí zatáčce. O čtvrté místo se pral Petr Fulín s Laškevičem. V souboji však polský závodník Petra zavřel, ten najel na kraj vozovky a málem ztratil kontrolu nad vozem. Dramatický moment Fulín sice ustál, ale Laškevič dostal ránu a propadl se. Jeho modrobílý vůz pak jen o kousek míjel Jonas Karklis. Po těchto dramatických momentech se můžeme vrátit zpátky do prostoru první zatáčky, kde pomalu jedoucí Matouš Kubů pozvolna parkuje vedle trati. Opakovaný záběr nám vysvětlí, že Kubů po startu nestihl zabrzdit a namířil si to rovnou do kufru Bjorna Dietricha. Oba museli ze závodu nakonec odstoupit. Macej Laškevič se začal po prohraném souboji s Fulínem juniorem postupně propadat až k hranici nejrychlejší desítky. V devátém kole pak polský závodník nepovedenou jízdu dokonal, a to boční srážkou s Viktorem Sabem. Laškevič i Sabo sice nedělní jízdu dojeli až do konce, ovšem s velkými časovými ztrátami. Musím říct, že s víkendem jsem obecně spokojený, nicméně včera jsem se potýkal od začátku s technickými problémy. V průběhu tréninku a kvalifikace jsme neustále měnili převodové stupně a proto jsem se kvalifikoval až jako 12., ale závod dokončil 6. a to mě udělalo radost. Také jsem v průběhu jízdy zrychloval a zlepšoval své časy. No a dnešek to byl opravdu náročný závod, ale hodně zajímavý, užil jsem si ho. Bylo v něm ale dost soubojů a kontaktu, hned čtyřikrát mě někdo trefil, úplně jsem sel své pneumatiky a prakticky mi nešlo zatáčet doprava, ale dokončil jsem. Dva se perou a třetí se směje. Také díky polsko-české kolizi dokončila závod na bodovaném 10. místě jediná žena v poli, Tereza Zajíčková. Po úvodním podniku v Mostě tak zástupkyně stáje Fulín Race Academy rozšířila své bodové konto. No, já jsem úplně nadšená, to jsem nečekala a do poslední chvíle jsem nevěděla, že jsem na 10. pozici a že ten bod bude můj. No, měla jsem z toho trochu strach na začátku, ale pak musím říct, že to bylo docela zábavný. Přestože jsem nevěděla vůbec, kam jedu, jak přede mnou jeli všichni, tak té vody bylo opravdu hodně a já jsem vůbec nevěděla, koukala jsem jenom na kdy brzděj, kdy se rozsvítí červený světlo, abych věděla, že přede mnou je vůbec nějaký vůz. Na svém zůstal Petr Čížek, který startoval z 9. pozice a 9. také dojel až do cíle. Jeho auto se ovšem neobešlo bez bouchanců. Závody to byly v Rakousku zkrátka hodně napínavé a náročné. Bohuš Šesták po nedělním závodě nadšením hýřit určitě nemohl. Z pole position se během prvního kola propadl na 9. místo a to de facto určilo jeho osud. Svou pozici následně dokázal vylepšit alespoň na 8. pozici v cíli. Tak v prvom kole to bolo to, že vlastne nevedel som ešte dobre odhadnúť brzdy na vode s tými mokrými pneumatikami. Som ešte ako neštartoval nikdy do preteku, takže som bol veľce opatrný. Nechcel som nikoho naraziť, nechcel som, aby do mňa niekto narazil, tak som išiel opatrne. No prepadol som sa skoro na koniec, ale časom už začali potom fungovať tie pneumatiky, aj brzdy, takže troška som sa potom posunul, pár jazdcov som predbehol, spravili nejaké chyby a nakoniec to bolo to 8. miesto, takže auto sme priniesli v celku, nepoškodené, 8. miesto, tak sme v podstate spokojní.
Svou jízdu během druhého závodu postupně vylepšoval Tomáš Korený. Tomáš startoval ze 13. pozice a během dvou kol vyšplhal na 7. příčku. Korený pak v závěru dostihl 5. Martina Machalu s 6. Jonasem Karklisem. Mladíček využil vzájemného souboje dvou soupeřů a v posledním kole Karklise předjel. Při svém premiérovém víkendu tak Korený dosáhl na krásné 6. místo. Tak víkend byl určitě zajímavý, byla to zajímavá zkušenost pro mě, pro vlastně celý tým, protože jsme se museli naučit s novým autem. Bylo to zajímavé tím, že i pršelo, tak jsme si vyzkoušeli jak sucho, tak vodu. Myslím si, že jsem byl docela konkurenceschopný, nebylo to úplně podle mých představ, přeci jenom doufal jsem aspoň v bednu, což se nepodařilo. Zvlášť, protože jsem startoval z posledního místa teďka na vodě, takže bylo hodně těžké probít se a myslím si, že 6. místo bylo docela úspěch. Ale na druhou stranu, myslím si, že to byl docela dobrý víkend a určitě jsem spokojený a těším se, možná se uvidíme i v Polsku. Machala se již Korenému ubránil a dojel si pro nejlepší výsledek letošní sezóny, pro 5. pozici. Kdo na rozdíl od smolařů typu Kubů, Dietrich, Laškevič nebo Šesták mohl těžit z prvního kola, tak tím byl Radek Bareš. Bareš se v úvodní fázi závodu vytáhl ze 14. na 6. místo a to pak ještě vylepšil na konečnou 4. příčku. Z chvostu startovního pole tedy v neděli dojel jen kousek pod stupni vítězů. Tak já mám vodu rád, vody jak živáte. To je takový asi z těch rogal, že člověk musí být jenom ostražitý, držet se na tom černým a ne se bát, takže mě voda docela se líbí a docela to fungovalo. Pro nejrychlejší trojici nedělního závodu sehrál klíčovou roli start. Vítěz první jízdy, Petr Fulín junior, dokončil tentokrát jako třetí. Také Michal Matějovský se od prvního kola až do konce držel druhý. Zatím tedy pilot Fulín Race Academy nepřevzal jiný pohár než ten stříbrný. Druhá pozice mu pak náleží i v průběžném hodnocení. Tomáš Pekař ukázal, že má oktávy i mokré počasí v Malíku a díky mistrovskému kousku po startu, kdy převzal vedení z 5. místa, se už jen bezchybnou jízdou postaral o to, aby si dojel pro 3. vítězství v letošní sezóně. A ani během samotné jízdy Tomáš nepolevil, což dokazuje nejrychlejší kolo závodu, za něž získal ještě jeden bod navíc. V té vodě vždycky ten druhý má nevýhodu, protože ty oblaka vody, které se zvedají, přesto není prostě vidět a jede se blbě. Takže moje velká výhoda v tomhle závodě byla, že jsem měl čistý přední sklo, mohl jsem se soustředit na svou jízdu, neudělat chybu na brzdách, protože té vody bylo hodně a jsou tady místa, které jsou z kopce dolů, tam se vždycky brzdí hůř. Takže pohlídat si tady ty brzdy, abych někam nevyhučil do štěrku a to se mi povedlo a vítězil jsem, takže úplně není tomu co dodat. Tomáš Pekař se tedy stal vítězem druhého závodu Octavia Cupu v Rakousku. Matějovského za sebou nechal po 11 kolech s rozdílem 13 sekund a 3 desetin. Třetí dojel Petr Fulín junior. Radek Bareš si spravil chuť po sobotní diskvalifikaci 4. místem. Dosavadní nejlepší výkon předvedl také 5. Martin Machala. Tomáš Korený získal při debitu 6. příčku před Karklisem a Šestákem. Petr Čížek dojel 9. a elitní desítku doplnila Tereza Zajíčková. Nejvíce bodů během druhého víkendu získal se svými 2. místy, vyhranou kvalifikací a nejrychlejším kolem v sobotním závodě Michal Matějovský. Lídrem šampionátu je však díky 2 triumfům z Mostu a jednomu rakouskému vítězství stále Tomáš Pekař se 77 body. Ten má na druhého Matějovského náskok 7 bodů. Na Fulína pak bodů 14. První trojce tabulky má před konkurencí velký náskok. Další v pořadí je Litevec Jonas Karklis s 36 body. Musíme tedy konstatovat, že druhý podnik Octavia Cupu 2018 na rakouském Red Bull Ringu se povedl na jedničku, a to se vším všudy. Taková jsou ostatně slova i projektové manažerky seriálu Michaely Maňovské, která závodní víkend shrnula z pohledu organizátorů českého šampionátu. Organizačně je to vždycky každý závod trošku náročný, ale zase to je hezký, když vidím ty spokojený jezdce, vidím ty auta, když nastartujou ty motory, stojí to za to. Není to jen tak, nedokázala jsem si to předtím představit, ale je to hezký. Trať je nádherná, organizátoři nám vycházejí ve všem vstříc, chlapci byli nadšený z té tratě z Formule 1, je to bojovný, je zajímavý i to, že vlastně jedou do kopce a z kopce jedou přes horizont, což je taky hezký. A z mý stránky bylo hezký, že jsme si užili i sluníčko, i vodu, takže máme i gumovky, i mokrý obutí, nejen auta, ale i my organizátoři a bylo to fajn. Samozřejmě patří k tomu i občas na té vodě to setkání se auta s autem, ale to k tomu patří. Příští podnik seriálu Octavia Cup se jede ve druhé polovině června v polské Poznani.